zdar. Teďko je nový event. Jo, nový event. Jo, prosím vás, nový event. Právě, že jak jsem vám psal na TikTok, říkám na tom videu, že budu hrát TikTok. Teda, že budu hrát Fortnite a budu to natáčet, tak to natáčím. Jo. Ale já tu fakt nebudu přeskakovat, protože toto bude mega dobrý. No, věřím v tom, prostě je mega dobrý. Kámo, akorát teďko se stala, třeba před hodinkou, se stala jedna věc. Doufám, že mě slyšíte. Já vám to říkat nebudu, jo. Pokud se na mě koukáte, anebo se kouknete na můj TikTok, tak se koukněte na můj profil, jo. Máte to tam hned první video, co uvidíte, jo. A to vám napoví. Hele, jo. To byl mega dobrý skin, byl. No, ale já se asi vezmu to tam. No, to má nějaký. Nevím, já si asi udělám jiný skin. No. Jo. No tak už jsem tady. Protože táta mě furt otravoval a potřebuju počkat, až se mi nabije ovladačka, abych mohl hrát na klávesnicu. Já zkusím ještě, jestli tady není. Tuto není. Tu ten. Variát. No. Tak DJ je. To je dobrý. No nic. Tak já budu hrát takhle na nabíječce. Sorry, že už nevydám vůbec video na kole. Sorry, že už nevydávám vůbec video na kole, nevím, jestli jste mě slyšeli, ale to je jedno. Protože buď jsem jiný, nebo jsem u táty, a nebo nemám náladu, a nebo jsem u baby. Takže buď jsem u táty, teď jako jsem u táty, když jsem u mamky, tak buď jsem na kole, že jo, ne, na kole nejsem, jsem na škole, dám si úkoly, potom kroužky, potom ještě myš. Nechci hrát na myš. Čo vole. Yes! No, tak se musím ještě udělat tam scan. Protože jsem tam nestihl. Kvůli Totovi.
Takže teďko nevím jaký. A tak já budu asi používat Centra. A nebo, počkejte, já si udělám ten basic. A já si udělám ten jakože noobský. Bum, pow. No. Jo. Si udělám nějakou ten skin, no. A už. Teda půjdu si to uklidit. Tak zatím. Já si to půjdu uklidit a pak přijdu. Bum. Zdárec, už jsem zpátky. Oj. Jupi, už toho budu tahat, už se jde na tanč. Já si pamatuju. S kamarádem. Já si pamatuju, jak s kamarádem. Kamarád byl, počkat. Já jsem byl tady a kamarád se narval Sanford, když šel ke mně. A Boreček musel sedět na mě. No nic. Uj. Nevím, tuto video asi bude dlouhý. Kvůli skinu. A nechci nic. A chci jenom vítr. Say goodbye. Jako goodbye. Doctor. Goodbye. Hey. Oh my god. The fucking error. Počkejte. Vypnout aplikaci. Tak. OK. Zapnout aplikaci. Ano. Zapnout aplikaci. Já tak miluju. Čekání je nejlepší, ty vole. Já mám nápad. A to nechám. Už ne. Tam mám jako nápad, ale nevím, jestli byste chtěli to. Hele. Ukážu vám starý mobil. Po mamce, po bráchovi a po mně. Tak. Mezitím, než se to našte. No nic, ono už se to našetlo. No nic. Takže tu ten. Já ho hned ukážu. Okurok. Čo? Mě nezajímá, že. Tak, tu ten telefon. To je po bráchovi. Telefon. Jo? Je úplně postižený. Já jsem ho právě chtěl. To je po mně telefon. Ten by nechtěl ani
nikdo. Kámo, ten byste nechtěli ani vy. Ale já si pamatuju, jak jsem to měl polepený furt všude. Hele, tuto je po mamce. A po bráchovi na mě už nezbyl. Ale goodbye. Já si pamatuju. Tu ten. Ten je po mamce, po bráchovi a po mně. Já jsem si... Ne, počkej. To je jenom po mamce a po bráchovi. No nic. No nic, kámo. Těžký. Tak je nikelové činko. Spíš lehký. Počkej ty tady. Já se zeptám tati, anebo ne. To udělám až potom někdy. Nevím kdy. Doufám, že vidíte. Vy se neposerete, když nebudete vidět. To vám věřím, že se neposerete. Say goodbye. Hodně. No, pičo, vole. Wait. Počkat. A to jsem tam nervu. Say goodbye. Já se aspoň neprosím to. Tím aspoň na jednou hru vydržím. Koukneme na moje emotky. Ulala. Ulala. Ale koukněte se na můj profil na TikToku. Tam se dozvíte, co se stalo, jo. Byl jsem schopný rozjebat ten PlayStation. Ale radši se koukněte na TikTok, na můj profil, jo. A radši to bude lepší, než aby prostě, abych vám to říkal tady prostě. Viděl jsem to na TikToku, tak si to ven udělej, tak se na to koukněte na TikToku. Já vám to tady říkat prostě nebudu. Když je na video už se na něj kouklo třeba 2000 se kouklo na jedno video tady z YouTube, jo, takže to tady nebudu říkat, jo, prosím vás. Jo, koukni se sem na můj profil prostě, říkám vám to a protože, nevím, protože vám to tady říkat nebudu. Koukněte se na můj profil, tam se dozvíte všechno. Na mým profilu. Nějaký hráč, oh shit. Oh shit. Oh shit. Tak já musím rychle. Bum. Musím rychle.
dopadnout, nechám do prdele. Jsou joudové. Oni se tam rvou mezi sebou a mě tady nechají krásně se vyhýlovat. Ale nechají mě to tady vybrat krásně. To jsou joudové. Oh shit. Yes. Na drakonnici aspoň nějakou. Bum, bum, bum. Pět to dává, tu to dává 103, tak to beru. Bum, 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 bombínek, guzínek. Mňamka, to byla mňamka. To je zmrtvý, on mě vidí. Hejzel, on mě nemůže vidět, protože mě vidí. A já mu uteču krásně takhle. Boom! Boom! Kámo. No nic. Tak to jsem nám mohl prohrát. Kámo, jestli neznáte ten nextík, jako, tak jste trapáci trapný. Jako. Kámo, ale ty vole. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Pokud chcete právě na tom, na klávesnici, abych hrál prostě, kámo, ale to si musíte počkat. Počkej, kdo si počká, ten se dočká. To je jednoduchý. Počkejte si, až to vydám. A bude to prostě. OK, tak to fakt tady nechci být. To fakt tady nebude. Oh yes. Jedno. Jsem sejmul. To je další to pičovina. Normální. Zkusím střelit. Jo je. Tak, dead. Jsou to pičoviny. Oh shit. Já tam vidím capka. Víte ho toho chudačka? Hle, jak dostává. Chudák. Pan Boreček se diví. Boreček se bojí. To je posránák. Holy shit.
Já tam nejdu. Já tam budu pěšky. Ano. A jaký hajzlík jsem? Come on. A Boreček mi drobeci pomohl s tím cápkem tím. Tady lehčí plná. Holy shit. Oh no, la polina. Ty zmrde jeden. Kam od jsem dát? Já zdrhám. Já jsem asi poklekaný. A moc mě nechaj být. Nechte mi být, co jsem vám udělal. How to say goodbye? Would say. Holy shit. Prdele. Help me, niggers. Would say. Prdele. Koho nezajímáš. Koho nezajímáš. Ještě, že mě nevidíte. Haha. Doufám, že to na tom videu nejde vidět. Oh yeah. Škoda, že to nemám něco studeného. Já chci čím. Já mám nápad. V prdel se drápat. Že takhle otevřu okýnko. To je teda bráchovou pokoj, jo? Já jsem vychcanej. Budu safe. Budu safe. Jsem safe. Budu safe. Počkej na korku. Boom. Boom, boom. Let's see. Nigger. Takhle hrát. Takhle. To nejlepší. Mě už podívám ty trošičku sám co bylo, protože se kouknu jako na tohle. Budu say goodbye. Jo, je to tam furt. Bubli dudli gudli. Budli gudli dudli. Dudlík. No dobrý, dudlíček. Dudlíček. Safe. Pretty safe.
To je nejlepší, když tady nemá nic. Není nic. Jo, to je nejlepší. Holy shit. What a save. Haha. Trošku smůlu máte, jo. Trošičku smuličku. Maličkou smůlu, no. Se stane. Tak si jich neříkaj. To se stane. Brum. Would save. Glug. Kámo. A fakt, jestli ty mi to sem budete psát po tuto video, jestli proč, ať vám to řeknu tady na YouTube, proč vám nechci říct jen věc, tak prostě vám na to nebudu odpovídat. Nebudu, prostě budu na to video vás ignorovat. Uj. Abracadabra. Bombastic. Mr. Bombastic. Kalívko mám za tuto sezónu poprvé. No jakože za tam tu. Ne, po druhý. Mám kladívko. Po druhý v životě. Jako. Ne, po druhý v životě ne. Kámo, ale na mobilu to byl tak hrozný ten Fortnite. Kámo, na tom si musel čekat třeba 5 hodin, než se ti to zapne. Měl vyskočit to trošku dřív. A mě to jako nevadí, jako že bych vám to nechtěla říct, ale třeba prostě když se na tu koukne třeba za tisíc lidí, tak prostě tam nejde. Holy shit. 29. 23. Ta lepší tuta. Holy shit. Boom. Haha. Jak si odletěl, chlapečku můj. Boom. Kámo, co pak?
Co pak máme? Chlapečci. Chlapečci moji. Chlapečci. Vy chlapečci moji. Chlapečci. Receive. Holy shit. Nebudu editovat, až bude tady. Ne. Tohle je. Já mu dal, holy shit. Kámo, boreček. Chudák. Kámo, já jsem sobec. Já jsem sobec. Kámo, chudák. Ten si to tak krásně vybojoval, ten loot. Chudák, no. A nedá se nic dělat. Auto je teďko má. Boom. Ale pičova. To mě fakt nezajímá teď sekundy. No pojď. Dlouho jsem nehrál jakože tam Fortnite, jo, takže s autama budu fakt loser. Fuštolka, tak to radši si beru autíčko. Brr. Zajímá mě nějaká česká, tři vole. Ale to už... Uj! A to na mě chtělo střelit. Pičo. No to střílí. No to dělá piu. Přespav ze všech stran. Pojď jenom, když ho nevrádíš, a mě tě jenom piv, ze všech stran. No to víš, že tě objedu. Nebudu se s tebou tady srát. Jump! Oh shit, bitch. Niggers. A jeď. Boom. Už si zvykám, hele. Dlouho jsem nehrál Fortnite. Oh yes. Tak to je dobrý. Oh yes. A doufám, že to furt neteče. No dobrý. No nic, kámo, nigger. Kámo, reálně, jak se to může takhle zajebat. Prdala. Z toho ani nevšimnu. Já se toho ani nevšimnu. Po pravým směru, ty vole. Wow. Boom! Buff. Per card.
Boom. Jo, to bombát. Ratatatata. On proč má dobrý vyprace, to je hrozný. A i tady si pamatuju s kamarádem. My jsme běželi tady. Tady jsme... Oh shit. No. Tady jsme si No ty píšo. Tady jsme si postavili prostě schody. Normální schody. Jo, kámo, base class jsme si postavili, chápeš, no prostě, I got it. Holy shit. Mám brutální rýmu za to, že je zima. Jo. Víte, z čeho mám rýmu? Z rýmu. Ne, rýmu mám z toho, že je zima. Vždycky, když je zima, tak tomu nechybí rýma, že jo? To tady musí být. Muhahaha. Já tady vystřílám, kámo. Holy shit. Pretty safe. Wood is safe. Tak kámo, to jsou ty bejtři. To jsou prostě bejtři. Kámo. Se jakýho tam fotíček, jak do něj jdu, píšu. Já se nebojím stavat. Protože jsem se jako bál, jo, jako. Budeme se říkat, jo, jako. Ratatatata. Uděláme ratatatata. A potom bum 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 pau. Bum pau. Ty zmrde, ty jsi šel pro mě? Jo. Bum! Jo. Holy shit.
Put save. Yeah. Holy shit. Musím někde sehnat ty bandaže aspoň prdela. Boom. Boom. Všechno tady nacházíme z toho těch věcí. Bandaže. Medkit. Ale bandaže super, to potom vezmu. Holy shit. Já to už fakt hrát nebudu, ty vole. Na pomoc. Tak zdar lidi, já to jdu vypnout a čau. Negal.